Takže nazdar lidi, mé jméno je Wizard a já vás vítám u mého dalšího tutoriálu. Dnes se podíváme, já nevím, jestli znáte vlastně Off Liberty. To jsou tady ty stránky. Tak. Tady hned ta první. Dávám to do popisku. Budete sem. Zavřete si další. Dáte si seznam. Napíšete si YouTube. To jsem nechtěl, dobře. Jo, dáte si. A teď vám to střihnu. Tak, jsem tady, našel jsem si nějakou písničku. Třeba Mohombi Maraka. A tady, jak máte URL, tak si to na to takhle kliknete a dáte kopírovat. Budete tady na Off Liberty, dáte vložit nebo ctrl-v a dáte off. Teď tam bude wait. A teď si tady dáte right click here self link, dáte mp3. Teď se vám to tady zase stahovat, dáte otevřít. No a jenom se vám to spustí. Teď se vám to tady bude spouštět chvilku. No a už to jede. Jo? Tak. To byl tutoriál na Off Liberty. Tak. To bude asi všechno k tomuto videu. Děkuji, že jste toto video shlédli. Pokud jste ho samozřejmě shlédli. Mám i intro, který mám na svém kanále, takže se na něj určitě podívejte. A já se s váma asi rozloučím. Tak. Zanechte like, koment, případně i dislike, a pokud nemáte, tak odběr a zatím čau.